Si se dáme? Sedá si, Vincíku, jo? Sedá si? Nebo teď vůbec neví, co to udělala, neví, jak z toho? No, nožičku tam takhle dáme. Tak. Co teď, viď? Co teď? Teď jsi takhle zasek. Nevíš, co s tím? Neví Vincík, co s tím? Kutululu. Lucí? Vincí? Nevíš, jak stahovi? Ty nevíš, jak teď se plazit? No, nevím. Vincíku, Vincí.